vlastně za 3 dny, kdy oni odehrajou takovýhle totální beton, tak Miroslav Koubek už je úplně jinou taktiku tomu týmu a ten tým to je schopný prostě přijmout, navnímat a všechny ty principy hry, který po nich Miroslav Koubek chce, tak je splně. Jo. 2 totálně rozdílný zápasy. Neviděl jsem ho taky dlouho zdrcenýho, opravdu byl špatný, bylo to na něm znát vlastně od první chvíle, co přišel na tiskovou konferenci, že to není takový ten Jindřich Trpišovský, který se rád přichází popovídat s novináři. A myslím, že pro něj to prostě ten výkon včerejší byla strašná rána. Když se vrátíme zpátky k tomu Martinu Svědíkovi, podle mých informací je předběžně domluvený z Plzní, ale to jako už dejme tomu třeba pár měsíců zpátky. To řeknu blbě lidově, Miroslav Koubek svými skvělými výsledky do toho hází vidle.